Tento cvik je zaměřen na posilování ramen, tricepsů, prsních a zádových svalů. Položte ruce na podložku v šíři ramen. Opřete kolena o podložku a překřižte chodidla. Záda jsou rovná. S nádechem pokrčte lokty, až se vaše brada dotkne podložky. S výdechem se vraťte zpět. Udělejte klik, neprohýbejte se v zádech, tělo je zpevněné. A s výdechem zpět. Udělejte klik, neprohýbejte se v zádech, tělo je zpevněné. A s výdechem zpět. Tento cvik zlepšuje krevní oběh v oblasti obličeje, navíc pomáhá redukovat přebytečný tuk v oblasti břicha, boků, jíždí a stehen. Postavte se a dejte nohy od sebe. Vytočte levou špičku ven a pravou vtočte mírně dovnitř. Otočte se, napněte paže. Pokuste se položit dlaně na zem. Pravidelně dýchejte ještě 3krát. Raz. Dva. Tři. Paže směřují nahoru. Otočte se, srovnejte chodidla.